Doslova obklopeni minerály budete na unikátní výstavě v Havlíčkově ulici v Praze 1. Sbírka krásně barevných vzácných kamenů a minerálů z celého světa dosahuje hodnoty 100 milionů korun. Z nejdražších kamenů tam máme tam takovou kolekci těch 15 drahých kamenů, které jsou tam jakoby extra, které jsou řádově každý někde k milionu korun. Pak máme velmi pěknou ucelenou kolekci Ruska, který je opravdu jako velmi kvalitní a ani vlastně v Rusku stejně dobrá kvalitní sbírka prakticky neexistuje, takže ty si jako hodně ceníme. No a pak jsou tam různé věci, takové jako už potom specifický, máme tam starý český kameny, které se nacházely před 100 lety. Mezi vystavovanými exponáty uvidíte například minerály z Austrálie, Afriky, Indie, ale i válečného Afghánistánu. Je to jedna z nejsložitějších zemí, která vůbec existuje, no my si pro ty kameny, protože ty kameny jsou velmi vzácný a drahý, tak si pro ně jezdíme osobně. Pravda je, že Je to velmi komplikovaný, vždycky je zatím spousta jako dobrodružství a komplikací. A tak to taky trošku dělá tu cenu. Mezi zajímavé výstavní kousky patří například tunová křišťálová koule nebo úlomek meteoritu, který v loňském roce poničil ruské město Čeljabinsk. Byl to vlastně úplně první kámen, který se tam našel a dostal se k nám do ruky. My jsme ho vlastně měli jako první vůbec jako vystavovaný v Evropě a byl s tou certifikací k tomu kameni, kterou jsme k tomu zároveň dostali. Pak samozřejmě, když dostal sníh v té oblasti, a tak oni tam ještě potom našli další. Do expozice se brzy vrátí i kámen z měsíce, který můžete nejen vidět, ale dokonce si můžete na něj i sáhnout. Michaela Široká, Televize Metropol.